Ahoj, tady Pavel Šimek, ten se zabývá dozorama na dřevostavbách a dneska tady máme předání dřevostavba u Berouna. Ale nejdřív se podíváme, jak to šlo v rozvodech a předchozích fázích. Viděli, to prolepení parapisu je velice precizní, prakticky já tady kontroluji jenom prostor stropu, podledu. Do stěnu se nedostanu, já už nevidím, ty už jsou schovaný. A co se týče třeba prolepení oken, jak vidíte, bez chyby. Parotěsná folie od Virtu, nádhera, systémové prvky, moc pěkný. My jsme se posunuli dneska už trošku dále, máme položený podlahový topení, položený polystyreny. Jsem se tady trošku podíval na ty polystyreny, ty jsou naprosto v pohodě. Se týče ty podlahovky, tak prakticky nemám výhradu, jo, nikde žádný konflikt. Tady Jochum trošku přemrznul adhezní mustek. Po dlouhém topení nemám prakticky žádný výhrady. Všechno udělané precizně, pěkně, tak jak má. Silnější topení do koupelny, slabší do chodby a do pokojů, pravidelný rozteče, vyusení pro termostaty za jedna. Opravdu nenajdu chybu, jo? Líbí se mi ta práce. Malý záchod. Tak pojďme tyhle ty rychlý dva dozory trošku shrnout. Za mě, co se týče prolepení parotěsů, naprosto pořádku. Co se týče pokládky podlahy, polystyrenu a podlahy topení, nemám prakticky žádnou výhradu. Jak jste viděli, byl jsem na půdě, ty zbíjené vazníky, které byly nedokonalé na kotví na začátku, tak už jsou opravené. Ano, nějaká ta mezírka tam bude, ona ta čistá jednička nakonec nebude, ale celá OK. Co nás čeká teďka? Hoši mrskají fasádu, to bude jeden z dalších příštích dozorů. Vevnitř prakticky jsme připraveni na betonáž, která proběhne zítra. Tak to byla předchozí fáze a dneska už máme hotovo, je to na předání. Tak se na ně jdeme podívat. Máme tady pěkné ukončení nástupní plochy, zakrylovaný, moc pěkně udělaný. Super, nechybí nám tady požární hlásič. Dvakrát čidlo. WC kombi, to už je dneska ojedinělý úkaz. Ale jinak pěkný. Všude dotykový termostaty. Tak, jdeme do jednoho z pokojů. Seřídí dveře, pěkný, ale hluchý, ze spoda nic není. Není zakrylováno, ale není potřeba, je minimální spára, vypadá to velice dobře. Jinak zalištováno, paráda, není co. Parapety nádhera. Krásně umytý okna. Moc pěkný
krytky parapetu, tady trošku vidlej. Tak jsme v koupelně. Umyvadlo, pěkně zakrylovaný, zasilikonovaný, pěkně. Opět trošku nezvyklé lece kombi. Jo, silikon pěkný, pěkně udělaný. Vana, slabý místo. A tady si někdo pěkně pohrál, tady v pořádku. Pěkný. Paráda. Tak jsme v dalším pokoji, není co. Pěkně udělaný, pěkně osazený. Jestli ani nikdy nebude zcela rovná, ale tohle to osobně bych zakryloval. Ale jo, je paráda. Máme tady defekt, tady něco brousil, možná i na tom, na ty kameře to je vidět. Jsme v hlavní místnosti. Obývák, kuchyň, jídelní část. Opět nevím, jestli to bude vidět, ale tady na té stěně se dělalo něco, co se nemělo. Byly sádrokatonářský defekty, je to zbroušený, ale je to vidět. A díky tomu, že to okno je velký, tak vždycky bude ta stěna exponovaná, bude vidět. Já vím, že při nepřímém osvětlení by se nemělo hodnotit, ale tady to bohužel vždycky bude vidět. Jo, naopak ten strop tady pěkný, není co. Super přisávání pro kamna na komín, nemám co. Datová zásuvka bez vnitřností. Tady ta stěna mi opět přijde sádrokartonářský v pořádku, ale výmalbou tam byly opravy. Je to takový, ty opravy se dělaly lokálně, tady někdo šahal válečkem, tamhle někdo šahal, místo aby to zcelil. Strop je v pohodě, kuchyň taky, pěkný zakončení podlahy. Tak, máme tady poslední pokoj, takový prcek, pěkný. Super. A výmalba zase za dveřma. Tady se něco dělalo, co se nemělo, a je to i z druhé strany vidět. Jo, tady jeden velký koláč, ono to asi nebude vidět. Ale je to tam. Ale když se na to podívám kolmo, to znamená tak, jak bych měl hodnotit, tak to nevidím. Takže v pohodě. Dveře, spára minimální. No, to je tak na hranici tolerance, kdy zaakrylovat. A kdy ještě ne. Jo, parapety velice pěkně. Pěkně udělaný. Super značka. To slepý místo, které je tady, tak tady prakticky není. Hromo se dotovej. Za mě, když to mám zhodnotit, je to jednička. Našel bych tam sice pár detailů ve výmalbě, nikoli v sádrokartonařině,
výmalbě, ale za mě opravdu jednička. Nemám se tomu, bych to vypnul, opravdu tohle to je kvalitní práce. A přeto já prostě musím smeknout. Mějte se hezky a dřevostav vám zdar. Ten youtuber tu nebudu. Ale? Já vám říkám, že já nebudu podporovat lidi, kteří okrádají solidní občany tím, že si dělá ego na YouTube. U mě to nebude. To je soplivec, který v životě nic nedokázal. Jo? A bude školit někoho, kdo má za sebou x života, který postavil x tisíc domů a nějaký soplivec nás bude školit. Ta youtuberů předání nakonec nebude. Proč? X tisíc domů. Já mám za sebou x života. Pane, jo, souhlášky.